Sonic 1 byl podle mě tím prvním opravdovým videoherním filmovým úspěchem, který potěšil tak nějak všechny. I přesto, že tu máme jiné videoherní filmové favority, které já osobně jsem měl radši ještě před Sonicem. A tak bylo jasné, že nám dvojka i po finančním úspěchu velice brzy nad pozemskou rychlostí dosviští do kina. No a rok se s rokem sešel a jsme tady. Šílený, že už to budou 2 roky, co jsem recenzoval prvního Sonica. Ten čas fakt letí. Dvojka se nese v duchu typických pokračování, co se snaží být nadupanější, velkolepější, víc osudovější a enormnější. Jak to celé dopadlo? Neukousli si nakonec autoři příliš velké sousto? To se dozvíte v tomto videu. A víte co? Nebudu vás napínat a rovnou vám řeknu, že je to neskutečná šupa. Jedná se o extrémně hravý, nápaditý, zábavný, energický a našlapaný rodinný film pro všechny věkové kategorie. Lidé, co si užili první díl, si musí podle mě zákonitě užít i toto pokračování a možná i o něco víc. Není divu, když se celý kreativní tým, včetně režiséra a scénáristů, vrátil. Pokud vám naopak první film moc nesedl, tak ani nemá moc velkou cenu dávat šanci dvojce. I když některý videoherní fanoušci si to podle všeho užili trošku víc, díky lepší, přesnější adaptaci některých věcí. Sonic je pořád ta stejná, zábavná, hláškující, sympatická postava, kterou jste si zamilovali už v prvním filmu. Jeho vztah k pánu Donatu funguje taky pořád na jedničku. Ovšem tentokrát si ukradnou pro sebe hodně prostoru další dvě postavy ze Sonicova univerza, a to teda technický Tails a drsný Knuckles. Zatímco Tails bude pomáhat našemu modrému kamarádovi, tak Knuckles se spojí se zlovolným robotníkem, který je v tomto filmu v podání Jima Carreyho ještě charismatičtější, zlejší, excentričtější a zábavnější. Tady jde opravdu vidět, že v prvním filmu to ještě nebyl 100% ten Eggman, jakého znáte, a že až tady se Jim Carrey opravdu utrhl ze řetězu a užijete si tohoto záporáka na plný koule až ve dvojce. Bez přehánění už první sekvence filmu, která nám ukazuje, jak robotník přežívá na houbové planetě, je propracovanější, zábavnější, zajímavější a nápaditější než celý film Morbius, na kterém jsem si nejvíc užil maximálně tak trailer na Northmana, který běžel předem. Musím říct, že když se ten film spustil, tak první hodina bez jediného škobrtnutí mě naprosto pohltila, bavila a byla to neskutečná horská dráha komedie, akce a emocí. Fakt to je tak našlapaný a dobrý, že je to možná až moc dobrý, jelikož druhá půlka na to trošku doplácí, ale k tomu se dostaneme. Robotník nejenom, že je skvělý díky Carreymu, ale také ve dvojici září i díky perfektní dynamice, kterou má s Knucklesem, který sice je mocným drsňákem, který rozdává těžký rány, ale jak to říct? No, není to úplně nejbystřejší ježura v lese. A tohle se tak krásně doplňuje s robotníkem, který je právě geniální. A dělá to každou scénu o to záživnější a zábavnější. Na druhé straně tu máme Sonica, u kterého sice lidské postavy proti jedničce o něco více ostrouhají a je to jasný, že nám to nemůže nabídnout tak dobrou dynamiku jako jednička, jelikož tady už si ten vztah utvořili a sformovali a jsou tak nějak víc podporující, není tu nějak moc velký prostor pro chyby a nedodělky v jejich vztahu a pán Donatu tu funguje spíš jako taková mentorská role než co jiného. Takže pokud jste si užívali hlavně tyhle ty postavy v jedničce, tak jsou tu docela upozaděný, na druhou stranu ne zas tak moc, aby vám připadalo, že se těch postav jenom zbavili. Proto tu máme ale hlavně Tailse, který Sonica obdivuje a na rozdíl od něj nepřekypuje sebevědomým odhodláním. Spíše takový tichý, nejistý lišák, který je ale zase unikátní oproti Sonicovi i Knucklesovi díky svým vynálezům a vychytávkám. Přál bych si akorát, aby jejich vztah se Sonicem měl trošku možná větší překážky, aby tu byly nějaké společné momenty víc zasloužené a měli větší sílu díky tomu a aby Tails měl i nějaký svůj menší příběhový oblouk, to mi tu lehce scházelo. Na druhou stranu to dost doplňuje Knuckles, který si tu musí projít určitým vývojem, stejně tak jako Sonic. A je fajn, že i tato naše hlavní postavička se má co učit ve druhém filmu a Tails je proto skvělým příběhovým nástrojem, jelikož k němu vzhlíží jako k hrdinovi a Sonic si musí tak trošku uvědomit, co to znamená. Jen bych si přál, aby celá ta zpráva, to ponaučení pro mladší diváky, bylo o něco lépe uchopené a víc prokreslené. Ve výsledku to působí totiž lehce uspěchaně bez pořádného prokreslení, což je paradox vzhledem k tomu, jak přeplácanou stopáž ten film má, kdy bohužel ty 2 hodiny jdou opravdu cítit v té druhé polovině, která má
pomalejší tempo a měla by být spíš třetí třetinou filmu než celou druhou polovinou. Nejvíce se to táhne skrze celou svatbu, která je roztáhlejší, než by měla být, a strávíme tu až moc zbytečného času. Na druhou stranu je super, že film dá prostor i lidským postavám, že tu vedlejší postavy dojdou k nějakému rozuzlení a že nám nezmizí z filmu pryč bez ničeho, bez žádného vysvětlení ani uzavření, jako se to právě děje třeba v Morbiovi. Také tu okolo té svatby ne všechen humor funguje na 100%, který většinu času je fakt vtipný a zábavný. Jasný, často se jedná o přímočarý humor, někdy možná trošku až moc dětinský, jako třeba Zadkoptéra, ale přesto si myslím, že většinu z vás to pobaví, pokud se nebudete brát příliš vážně. A často umí být velice trefný s dobrým načasováním. Pokud se teda nebavíme o Robotníkovi, který prostě sype jednu perfektní hlášku za druhou a často plnou dvojsmyslů, a v originále to musí být ještě našlapanější. Když už jsem zmínil teda to, že jsem film neviděl v originále, protože v Česku to prakticky nikde v originále nedávají až na pár výjimek, tak musím uznat, že dubbing se tu opravdu povedl a myslím si, že dabéři odvedli fakt dobrou práci. Navíc já jsem ještě vyrůstal na dubbingzích s Jimem Carreym, ten je furt stejný, takže jo, tohle se prostě užijete. A asi nikdo jiný by lepší práci za Jima Carreyho odvést nemohl. Zajímalo by mě, kolik toho bylo nakonec ve scénáři z těch Carreyho hlášek a kolik byla improvizace. Každopádně i když ta délka a špatný tempo v druhé polovině film táhnou docela dolů, tak pořád to jsou ty postavy, které vás zajímají. Je tu solidní humor a hlavně je tu ta osudovost, kdy vás opravdu zajímá, jak to celé dopadne. A to vše je doplněno prostě zajímavou a kulervoucí akcí. A třeba takový běh po oceánu je neskutečná střela. Většinou je běh po vodě nejvíc nudná věc ve filmech. Ale tady si tvůrci opravdu pohráli s konceptem nerovného povrchu a vln. A je to prostě neskutečná bomba. A ty bláho, nečekal jsem, že tahle ta sekvence bude tak skvělá. Ale každá taková sekvence je neskutečně nadupaná v tomto filmu. Ať už je akční nebo komediální. Ať už zmíníme úvodní loupež a boj se zločinem, první setkání s Knucklesem, Sonicovu montáž doma, jejich taneční souboj v tundře, celá snowboardovací sekvence, bludiště plné pastí, kde na konci je ten arcismaragd, nebo samotné finále. To vše funguje na jedničku díky skvělému zpracování, nápadům a i díky postavám. A každá tato sekvence má něco do sebe, něco originálního, něčím vás překvapí a něčím se odliší od těch předchozích, ať už svým významem pro film nebo zpracováním. Jasně, že Sonic ani Sonic 2 nejsou světoborné snímky, ale je to poctivá rodinná zábava, která je svá, je chytlavá a nápaditá a nebere se tolik vážně a má to celý takový ten devadesátkový feel, a nejenom díky Jimu Carreymu. Bohužel takový přístup už dneska moc lidí nebere a jde to znát hodně na hodnocení prvního Sonica nebo Shazama, což tomu fakt napovídá, že lidi tady tohle z toho odlehčený zábavu, která se nebere tolik vážně, to prostě nechcou, potřebují asi něco strašně drsného a přepáleného. Ale já si to prostě extrémně užil a s chutí si dám klidně další pokračování, protože tohle je fakt značka, která mě baví. Jestli mám říct ještě rychle nějaké menší negativa ke konci, tak některé efekty nebyly úplně vrcholné, oproti tomu, na co jsme zvyklí u jiných blockbusterů, ale zároveň se nejednalo ani o nic zarážejícího, co by vám zkazilo ten zážitek nebo by vás to vytrhlo. No a hlavně, jak zmínili mladí kluci, co seděli za náma v kině, tak tam bylo málo meme, zvlášť v těch vážných scénách. Kdyby se to osekalo v druhé polovině, kdyby naše postavy měly trošku víc chyb a překážek skrze to, jaký jsou a jak se musí změnit, a kdyby to hlavní téma bylo o něco lépe uchopeno, tak se jedná o parádní záležitost. Takhle je Sonic jen, ve velkých uvozovkách, jen povedená, našlabaná, nadprůměrná rodinná zábava, která podle mě perfektně adaptuje značku Sonica a fanoušci se musí vyžívat v jednotlivých narážkách a referencích. Ale i lidé, jako třeba já, kteří znají Sonica spíše z Jetixu a ze seriálu, tak si to musí pořádně užít. Povedené popkulturní reference už jsou jen třešničkou na o něco lepším dortu, než byla jednička, které jsem dal 7 z 10 a tohle si vyložilo 7,5 z 10. Pokud chcete fakt nějakou odlehčenou zábavu, pokud jste fanoušci Sonica, myslím si, že byste těmto dvou filmům měli dát šanci, pokud jste neviděli. Zvlášť na vás apeluju, prosím, jestli chcete jít na něco do kina, dejte si radši toho Sonica než Morbiuse, který je fakt tragický. Sonic je o tolik kompetentnější film, není tu nic, co by
Morbius zvládl lépe než Sonic 2. A mimochodem, taky máte takovou radost toho, že je to prostě jenom Sonic 2, není tu žádný zbytečný podtitul, žádná předložka, prostě Ježek Sonic 2, to je taková krása. No, to by bylo teda všechno pro tohle video, dejte mi vědět, jak vy jste si užili Sonika, jak vás tahle značka baví, jestli se těšíte na pokračování, chcete ho, jestli si zajdete, nezajdete do kina, prostě dejte mi vědět vaše myšlenky okolo této recenze. Nakonec můžete zanechat like, případně dislike, dát odběr a zvoneček, aby vám neutekly nejnovější videa a nakonec koukněte do popisku, ať už na odkazy na nejrůznější sociální sítě, jako je Instagram, nebo právě třeba jaké jsou streamy na Twitchi, nebo se můžete podívat na možnosti, jak tento kanál podpořit. Díky moc a uvidíme se určitě někdy příště. Nakonec děkuju všem úžasným členům, kteří tento kanál podporují finančně. Mějte se a zdarec.